Takže čus, já tě zdravím novýho vlogu. Jak si můžeš všimnout, máme tady dneska dědečka John Deere 8100, starou poctivou Ameriku. Zatím máme Carrera Whisker V4 Carrera XL525 s záběrem 525 metrů. Jak si můžeš všimnout, je to pěkně obalený, je mokro. Co děláme, snažíme se tady rozdělat koleje klukům, aby to tady mohli zvorat. Plus teda dělám, snažím se ještě přediskovávat i to obilí, co tady zůstalo stát, co prostě kombajni nepožerali, tak se to snažím nějak rozdiskovat, aby kluci neměli problém to zavorat. Tak jo, tak si do toho skočíme. Říkáme to poctivá stará dobrá Amerika. Jdeme si do toho. Je to zajebaný, ale bohužel podmínky jsou bojový. Je mokro, když se neskočil volám, tak. Tak. Potičky. Ale tady kolej překusí, tady vozili právě tamhle na to pole dolů, vozili hruj. Takže to tady takhle rosto. Tak jo, dáme si plný plyn, skvalkujeme si, rozjedeme se, zahloubíme si disker, zkusíme nějak jet a ty koleje pěkně zadělat nějakým způsobem, aby tady kluci to přeopsali. Ale musím si tady s tím hodně hrát, protože opravdu je mokro. Tady to budu moc podmítat jenom z kopce dolů, jinak bych to neurval. Musíme tu kole jako rozhodnout nějak do boku, vidíme, jak se nám to tady podaří rozdělat, ale potom tady ty mokra v tom svahu se možná ani nerozdělám, protože abych tam ujel, dneska už jsem teda jednou zapad, tak se fakt snažím rozdělat ty mokra. Takhle z kopce docela mu to jde, docela jede, ale... To je superový disker, má to úplně skvělou prostupnost, co se týká i v těch porostech, tak se to prostě ani nezarve, jo. Samozřejmě, že teda nějaký extrémní mokro, jako vidíš, za těma diskama to drobec zavouchaný mám, ale on to chodí. Jo, tamhle máš ukazatel hloubky, tak tady držíme nějakých těch 6 čísel. Ať se nám povede tady to pěkně zaklopit. No a teď se nám to teda drobě zabakovalo, takže si uděláme takový fígr, vyjedeme tady ven. A teď se to tady roztáhneme do té koleje. Jo, zvedám to, dá se to zvedat dvěma způsoby, na těch zadních válcích, anebo se to dá zvedat na těch kolech, ale používáme to, nebo používám to tak, že to zvedám na těch zadních válcích. Já teda jsme tím moc nejezdím, jezdím s tím asi po 5 letech, takže doufám, že Kubovi si mi zeprovedu. Kolegovi, tím moc zdravím, jestli se na to bude koukat. Vám, že nedělám něco špatně, ale snažím se. Já dlouho jsem s nimi, já třeba například nejezdil. Ty koleje samozřejmě je lepší jako jezdit jako nějak na koso, že prvé, aby si s tím musíš srazit, protože to, kdyby tady, tady skákal přes ty rigoly, tak to by se s tom zabil. Ale prvé si to takhle škrábne, že jdu mezi těma kolejema. Opravdu bojujeme, co to jde, jo. Má budeš mít za chvilku 26. září a my jsme de facto ještě nemáme řepky zase tý zdaleka, takže tady právě kluci mají teďkom voda, takže nemá cenu to tady podmítat plošně, to tady jsme teprve nedávno sebrali s váma, když to budou voda, tak to nemá cenu, jo, ale tady ty věci jim rozdiskujeme, aby s tím neměli pak problémy. Třeba taky jde mokra, do toho se ani nedostanu pořádně, takže tam vyriskujeme to, co bude. Tak zahloubíme. Dědeček si pěkně brumlá, ten traktor má úplně nádherný zvuk, škoda, že tady nejde otevřít okno. Tak určitě zdravím všechny kluky, farm vlogery, nebudu je jmenovat, protože bych zase někoho zapomněl, určitě prostě zdravím vás všechny, doufám, že se máte dobře. Určitě zdravím i Krahala Spálov,
Dlouho jsem nevydal žádný video na spálov, tak to projedí k nám už jako kum na herním kanálu o Farminzích, takže klidně se podívejte taky k ním. No, zajímají farmingy. Akorát tu kolej jsem teďko měl z kopce, protože do kopce to budu zbytečně rvát. Musíme to jen tak škrábnout. Se nám to tam baguje zase ten kraj tý koleje. Jdeme dolů z kopce, protože tady to nebudu dva do kopce. Ono by se to dědovi asi nelíbilo. Ale já se cestou dolů můžeme líznout tohle. Ale je to takový hraní s tím. Nechci říct to druhý slovo, víte, co mám na mysli. Ale co se dá dělat? No, teď se nám to asi napakovalo, jak to hodíme do té koleje. Nám to vypadne. A pěkně se soustředím na to, aby nám to šlo pěkně. Ale tu kolej stejně nesrovnám úplně, jo. To bych to nějaký podrejvák, ale aspoň se to drobec srazí. A... Nebo je tady pak taková skurvená kolej. Je to kucí doplou voda takhle, takže... to namátili. A se pěkně zvedneme disker na válcích. Je to teda zábava, říkám, má to prostupnost velkou i v těch mokrech, jo. Zadní válce se ti zalepí málo, kde opravdu to už musí bejt. Ale drobec se to bouchá tamhle na tu druhou řadu disků, jak si můžeš všimnout, je to tam vidět, je tam nabouchaný ta sláma s tím, jak jsem právě jezdil v tom vysokém porostu. Tak to úplně tam zabouchalo, ale to se pak vyčistí. To lízeme tady zase. Dáme tak jenom tu čtyřečku, tak se to tady srazíme. No, musíme nadělat zem, aby jsme ty kole nějakým způsobem zaklopili. Takhle se tady s ním budeme hrát. Samozřejmě bych radši jezdil ploku, to mě baví víc, teda dělá plošně, ale se dá dělat, takhle to třeba taky udělat. Tady to zkusíme ještě jednou dolů pak vzít. Doufám, že teda natáčíme. Tady se to podíváme, se nám to rekonektne. Tak v předchozím videu jsme se ptali na nějaký, jestli bych třeba neudělal zapřahání něčeho, tak můžeme si pak něco natočit. Tady se moukneme přes tu kolej, musíme ji srazit takhle do strany. Ale takhle, když jdeš přes to, tak tu kolej srazíš úplně nejlíp. Takže teď tady zkusíme ten kousek nějak ještě takhle sjezdit. Fakt pohrát, Robert, a mít tu trpělivost. Jít to více směrama, aby se to pěkně dorovnalo. Tak se takhle potáhneme kousek tady. A vyloubíme pěkně. Vidím ty velké díry, třeba tady v té zatáčce byla velká díra, tak to teďko budeme sváhnout takhle přes to, aby jsme to drobec zahrnuli tou zemí. No, pěkně zahloubíme disker. Přešaltujeme mu dědovi. Ještě ho dáme louby, aby jsme pěkně nadělali zem do těch kolejí. A to je ončo. Pěkně se nám to povedlo. Tak jo, teď si to zase lízneme ještě jednou tady. Hop, jsme se katapultovali do vesmíru. Musíme pomalu. Teď si to lízeme ještě jednou dolů. Namrnkáme tam kvalty. Jinak
tady tu osmičku určitě většina z vás bude znát. Je to stará dobrá powershiftová převodovka. Stará dobrá Amerika prostě, nádherný zlouček. Nezaměnitelný downy. Právě teď na tom střídám vlegu, tak tady ten traktor chodí v tom druhém jumpu taky. Zase polouby, zvaltujeme si dolů, aby jsme tam nahrnuli zem pěkně do té koleje. Tak to je ono. Teď si to zase zvedneme. A už to víš, už se to pěkně rýsuje. Už to vypadá pěkně. Teď si ještě jednou přelízneme tady. Se zahloubíme disker. Zvaltujeme dolů. Budeme brát nějaké nákosu na tu kolej, aby se nám pěkně zahrnula. Tak, pojď dědečku. A co vy jak bojujete? Nám ještě chybí asi nějaký 180 hektarů obilí, ale dneska je jediný v týdnu, kde má být slušně, a pak zbytek týdny má být zase úplně na hovno. Takže nevím, co z toho bude. Nelíbí se mu to, máme tam zem napouchanou, takže to lehce přizvedneme. Jak to vypadalo? Nahoru dolů, tak je to venku. Tak, teďkon vyjedeme tady do toho kopečka. A pak zkusíme právě tady ty stojatý ještě přelíznou, tady je kopec jako kráva, já to nahoru nevytáhnu, takže musíme jezdit z kopce dolů jenom. Doufám, že tady ujedu se zvedlým diskerem, protože je tady docela mokro. On se mi samozřejmě opře, takže možná nedojedeme ani nahoru, hodíme si tam lepší závěros. Je nám pěkně brala. Takže zvouček, to je prostě libovej zvuk, chtělo by to zkusit jít možná pak někdy. Nebo pak kolegovi klidně zkusí dát kameru na wave, protože ty osmičky opravdu mají úplně libovej zvouček. Je to radost, chtěl jsem říct pohledět, ale je to radost poslyšet. A je radost pohledět, ten traktor je pěkný. Teďka je to poctivá kovadlina prostě ještě, jo, takže tady právě byl kompost, teď jsme si u závěrku i máčkem, aby jsme se mohli otočit v klidu. No, jinak u závěrka se tady vypíná brzdou, jako tak nějak všechno díru. Tak jdeš do brzdy a závěra se vypne. A teď poprvé zase vezmeme pěkně jenom po té koleji. No a co pak, dědo, jedeme. Na kterou si vybereme. Zkusíme jiný kůle. A pojedeme takhle jedním kolem uprostřed. Nabaguje, lehce si dochladíme, tam je nějaký horko, doufám, že tam tady něco vidíte, nevím, jak jsem tu kameru nastavil, snad nějak slušně, no. A tam bude něco vidět. Tak jo, hodíme 6 čísel. No i tak, ten disk je zapřežený v té 80, je to v kouli. Kamenou to nemáme. Potřebuješ k tomu 3 hydraulické okruhy. Jeden hydraulický okruh je zvedání těch kol. Druhý hydraulický okruh je celý skládání. A třetí hydraulický okruh je ta loupka, nebo respektive to zvedání na těch válcích. A mám jedničku, mám kola, dvojku mám skládání, trojku mám to vyhlubování, zahlubování na těch válcích. Tady se tady se přelízneme takhle tady tím směrem. No, teď je řádně zahloubený, takže dělá pěkně zem, ještě to přelízneme tady takhle.
dostanu jináč. Jinak děkuju se zase za ohlasy u minulého videa, jsem moc rád, že se vám videa líbí. Ale neváhejte se ptát na cokoliv. Já se fakt pokusím udělat něco taky fakt z těch držby, protože to slibuju furt a ještě jsem nic neudělal, co se týká postřikovače nebo toho gamma, nebo možná toho riskeru bychom si klidně mohli udělat, tady to lehce srazíme, že jdeme teda tudy na loučce a plnou louku bych to tam neutáhl. No, sami zkusíme tuhle tu kolej ještě drobec srazit. Já s ním jezdím tak asi je to 6 let, co jsem s ním jezdil naposled. To dlouhá doba, co jsem s ním jezdil, takže musím ještě ošáhnout. Já s ním teda jedu první den. Máme takové libovky. A dopoledne jsem právě rozdělával docela dost velký plochy, jenom obilí, takže já říkám, ten disker to dokáže docela pěkně, to tím diskerem propluje. To teda ještě dělají tady na ty diskery. To je držkatový, je ten crosscut, nebo jak se to jmenuje. A to máte prostě před, to máš před těma hlavníma diskama. Je takový malej váleček s břitem. A ten ti de facto ničí ty posklizňový zbytky. Nebo ty porosty ti pěkně rozseká, ale samozřejmě zase nesmíš to asi tahat v takovémhle bahně. No. To by asi moc dobře nefungovalo. A ty podmínky jsou fakt bojový, takže a se pěkně zahloubíme. Teď pojedeme po té druhé půlce. Dále kolega hnojí, nevím, jestli ho vidíte. On to tam asi vidět nebude. Jinak se nám blíží země živitelka. Takže vyrazíte taky někdo na živitelku. Jinak to teda musím říct, to má kolega tady super zlepšovák, jo, to si můžeme ukázat. Jestli se teda otočím. Já se neotočím, teď to je jedno. No, já se velmi velmi se nechce ani otočit, je to možný vůbec. No, to je jedno. Prostě tady má takovýhle pěkný, nevím, jestli to vidíte, na ty nohy, stupačky, jak v nový osmičce, takový zlepšení. Jestli pak otočíte pěkně sedačku, tak je to pohodlný, je to parádička. Ale zkusíme ještě to tady přelíznout takhle, se nahrnu nějakou zem. Tak, to je ono. Krásná práce. Musíme ještě tohle to vzít. To se mu nelíbilo. Tak jo. Já si myslím, že to zase pro tento vlog mohlo stačit. Já se vám teda budu snažit, neváhejte se na cokoliv ptát, co vás zajímá. O tomhletom diskeru teda ještě moc nevím, nebo vím, ale klidně se mě zeptejte, budu se snažit odpovědět, co vás bude zajímat. Teď teda nebylo moc času, na minulého videa jsem na komentáře ještě nesmím odpovídat, takže to se vám omlouvám, ale bylo toho by dost. Takže na to nebyl čas, ale budu se vám snažit odpovědět, takže to je hrncové drobe času. Takže takhle, tak jo. Mějte se pěkně a zase u dalšího videa. Čau, čau.